16. postavou, kterou bych vám ráda představila, je Vanja Pochod. Ano, Vanja, jmenuje se tak. V angličtině mu říkají Vanja March. A je ze série opět upírův pomocník, stejně jako Kurda. Vanja je vlastně jedním ze 4 knížat, která vládnou upíří hoře. A je to naprosto netypický upír. První, co uvidíte, jsou jeho zelené vlasy a vlastně Vanja většinou žije mimo horu a putuje a zabíjí vampíry, protože má svůj typický osobní vzhled. Není to jenom těma zelenýma vlasama, ale vlastně on se ani nekoupe. Chodí ve zvířecích kožešinách, myslím, že nosí i fialovou. Zabíjí pouze holýma rukama na rozdíl od ostatních upírů, kteří nosí meče. A maximálně tak používá šurikeny. A mohli byste si ho často splést se zvířetem. A je taky zvláštní tím, že vlastně na rozdíl od ostatních upírů, kterým světlo vadí, se snaží mu zdorovat a každé ráno chvilku sedí vlastně, když svítá, tak i přesto, že mu zčervená kůže a tak a může mu to ublížit, tak se snaží vymyslet, jak by se to dalo přelstít, což se mu teda nakonec nepovede. Vanžu jsem si oblíbila právě díky tomu, že je jiný, na rozdíl od těch ostatních upírů, a během těch dílů objevil se v 7. a byl až do 12. dílu. Byl hodně vtipný, vlastně s Darenem vtipkoval, učil ho bojovat a myslím, že byl velkým přínosem jak pro něj, tak pro pana Hruzliho, kterého jsem si taky oblíbila a měl by tady mít své místo, ale bohužel se na něj nedostalo. 7. postavou, kterou bych vám ráda představila, je Smrť. A toho můžete najít v úžasné zeměploše od Terryho Pratchetta. Objevuje se skoro v každém díle a ano, je to opravdu smrť. Vypadá jako kostlivec, chodí v plášti, má kosu, bere vlastně životy, vidí ho, myslím, že mágové a kočky. V knize je zvýrazněn velkým písmenem, což poznáte. Je mu věnováno i několik dílů, třeba se objevuje hodně v Mortovi nebo v Sekáčovi a jezdí na bílém koni, truhlíkovi, že je i ve vlastní říši a jeho průpovídky a vlastně celá ta jeho existence v celé té knize je naprosto úžasná. Třeba když mluví s Krysím Smrtěm nebo tak prostě ta jeho úchylka pro jídlo, kočky a ostatní je úžasná. Třeba naprosto mě uchvátila jeho nevlastní dcera a později i to, jak působil jako otec prasátek, což je zeměplošský Santa Claus a vlastně je tam oblečený. Můžete ho vidět i ve filmovém zpracování a je typický svýma očníma důlkama, kde není nic vidět a tím, že jakmile někde projde a ostatní ho vidí, tak ho vidí jako vytáhlého kostlivce, ale nikomu to nepřijde divné. No a prostě musíte si zeměplochu přečíst, abyste pochopili, proč mám Smrtě tak ráda a doporučila bych vám hlavně toho Morta. Dalším hrdinou je Paul Slater ze série Mediátor. I když si většina z vás má určitě ráda spíš Jesseho, tak já jsem si spíš oblíbila Paula Slatera, protože je to typický záporák. Vypadá hodně dobře, je to surfař a jak jistě všichni víte, je to i mediátor a snaží se Jessemu způsobit co nejvíc příkoří a já jsem si ho oblíbila právě proto, díky jeho dialogům s Jessem, jak se snaží vlastně získat Susannah pro sebe a tak podobně. Mám totiž ráda hodně záporáky a právě proto jsem si vybrala Paula. Od Mediátora se přesuneme k upírské sérii Škola noci. Zde jsem si oblíbila Refaima. Je to krakoun, napůl, myslím, že havrán
a napůl člověk. Je to syn Kalony, padlého anděla, který byl vojovníkem Nyx. A vlastně ho tam v té knize víc poznáváme, když se dostane k Stevie Ray a zamiluje se do ní, teda alespoň myslím. A vlastně zde vidíme příklad toho, že i z člověka, který je ovlivněn zlem, se může stát někdo dobrý, že láska dělá divy, a proto jsem se Refajma tolik oblíbila, protože se vlastně tomu pokouší vzdorovat. Dalším hrdinou je Cole St. Clair ze série Vlci z Mercyfalls. Byla to asi tak jediná postava, která v té knize stála za to, teda Grace jsem neměla ráda, teda kromě ještě Isabel, ale Cole mě naprosto uchvátil. Byl drzý, vypadal dobře, prostě snažil se bojovat a i když občas dělal blbosti, třeba stejně jako Adrian, tak na konci vlastně provedl jedno z největších zachránění, vlastně se snažil vynalézt lék a tak podobně. A jeho texty z narkotiky jsou docela vtipné, no. Vrátíme se opět ke knihám Darrena Shana, tentokrát k sérii Město. A v této sérii, která byla naprosto úžasná, jsem si oblíbila Paukara Vamiho. Je to největší zabiják vlastně v celém městě a málo kdo ho kdy viděl, a pokud se s ním někdo kdy setkal, tak nevyvázl živý, a povídá se o něm, že má na hlavě tetování hadů, a pokud jste tu knihu četli, tak zjistíte, že patří mezi Ajoarmarkany nebo tak nějak. Ono už to jeho jméno je takové inské a jediný, kdo přežil setkání s ním, je vlastně kardinál, který s ním nechce mít nic společného, a tak Vamiho sleduje jenom z dálky. Vamiho jsem si oblíbila hlavně až ve druhém díle Na horizontu pekla, kde byl jednou z hlavních postav a pomáhal hlavnímu hrdinovi Algíremu vyšetřovat vraždu. Vlastně není to ani tak, jako že by se mi nějak líbil nebo tak, ale způsob, jakým to vyšetřoval a jakým i zabíjel, byl docela vtipný a u jeho dialogů jsem se hodně zasmála. Předposlední postavu, o které bych chtěla mluvit, je Armand ze série The Vampire Chronicles od Anne Rice. Pokud jste viděli třeba film Interview s upírem nebo Královna prokletých, tak jste se s ním mohli setkat. Psala jsem o něm i ve své recenzi v knize Upír z tváří anděla, ve kterém se vyskytuje hodně, vypráví to vlastně, je to hlavní hrdina. Armand je zrzavý, je mu asi tak 17, je to upír a patří mezi nejmocnější upíry v upířích kronikách. Oblíbila jsem si ho hlavně díky jeho hlubokému příběhu, který vyprávěl. Vlastně zemřel mu otec a on byl unesen otrokáři, byl nucen taky ve svém dětství malovat v podzemních kopkách, protože uměl nádherně malovat. Jeho tvářička byla také moc hezká, vlastně ho pokládali za Botticelliho anděla. Armand se později dostal na otrokářský trh do Konstantinopole, kde ho odkoupil a vysvobodil Marius de Romanus, vatikánský upír, teda benátský vlastně, a od té doby Armand prožíval takový jakoby nový život, prošel si několika stádií, po vypálení v Benátkách se přestěhoval do Francie, kde vedl Théâtre de Vampires a byl jeho hlavním majitelem. A Armanda prostě mám ráda, protože je to Armand. Poslední postava, o které bych chtěla mluvit, je Basil a je z knihy Obraz Doriana Graye od teď se nevzpomenu autora, je od Oscara Wilda. Basil je malíř, který poprvé namaluje vlastně Doriana. Našel se v něm zalíbení a tak ho chce namalovat a vlastně je to on, kdo namaluje onen
úžasný obraz, který hraje v celé knize hodně důležitou roli. Vlastně Dorian nestárne a ukazuje se na tom obrazu jeho činy. Bazilovi se líbí Dorian. Vlastně by se dalo říct, že to je i gay, teda podle toho, co jsem četla. Bazila jsem si oblíbila, protože v celé knize je to vlastně on, kdo je takový nevinný a představuje tam dobro, na rozdíl od Henryho Wottona a Doriana, který se z čistého chlapce mění na zkaženou zrůdu. Bazila jsem později oplakala, protože vlastně zemřel kvůli tomu, koho miloval, takže trošičku smutný osud, ale celá knize ukazuje to, že i dobro může zvítězit. Doufám, že se vám video líbilo, omlouvám se za své přeřeky nebo tak, ale už je večer a tak nějak jsem nevěděla, co moc povídat, takže doufám, že to nevadí a doufám, že se uvidíme u příštího videa.